Vy jste cestovatelka, velmi aktivní žena, což považuji za velmi důležité, protože tato oblast je obvykle... Ano, ovládána muži. A nejen tady. A je to všude. No, když to vezmu i z vaší rodiny, dědeček Jacques-Yves Cousteau, velmi silný muž. Váš táta, Jean Michel, opět velmi silná osobnost, organizátor, a najednou si vedle nich představím třeba vaši babičku, drobnou dámu. Myslím to vážně, jaké to bylo? Víte, ono to nebylo nějak složité. Vyrostla jsem v rodině, která prostě pořád cestovala, a před kamerou to vypadalo, že celou rodinu řídí jen chlapy, ale například moje babička byla na palubě kalypso mnohem častěji než kdokoliv jiný. To je pravda. Moje maminka byla 13 let expediční fotografkou a trávila na cestách 3 měsíce v roce, předtím, než mi bylo 9 let. Takže v naší rodině ženy vždy hodně cestovaly, akorát to nebylo tolik vidět před kamerou. Takže nebylo těžké prosadit se a být ženou v tak silně mužském prostředí? Určitě ne. Naopak jsem zvyklá pracovat v mužských týmech a myslím si, že přítomnost ženy umožní něco, co by se jinak nepovedlo. Proto chci mít v týmu i ženy, které přidají určitou citlivost do rozhovorů. Lepší vztahy s lidmi kolem. Díky tomu i získáme přístup do oblastí, kam by se muži nedostali. Například, když jdeme k domorodým kmenům v Amazonii, tak tam mají místa, kam je mužům zakázaný vstup. Protože jsme byli cizinci, měli jsme právo účastnit se mužských aktivit a jen díky tomu, že jsem v týmu měla i ženy, tak jsme se dostali i ryze k ženským aktivitám.